Ahojky, mňouky, já vás vítám u dalšího videa. A dneska to bude... Bude to opět stojky challenge na Lego maníci. Děkuji ti za radu a my jdeme na to. No tak jo. Jdeme na první. Jdeme na druhou. Jdeme na třetí. A jdeme na čtvrtou. Jdeme na tu pátku. Oj. Takže jo, pro tohle video všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte like a odběr samozřejmě a sdílejte. A samozřejmě Fart TV Dvorak určitě taky sdílejte. A jsem rád, že si mi poradil Lego maníci, takže tohle je konec videa a čau, čau.